Strana 33 před druhým cvičením je další žlutý rámeček a vidím na něm odčítání, odčítání trojciferný, trojciferných čísel, ale 100% přes základ 100. Takže pojďme na video a pomaličku si to jednoduše vysvětlíme. Tak jdeme na to. První příklad. 842 minus 300 rovná se. Odčítám pouze stovky, takže od stovek rovná se 542. To by šlo. Další, asi těžší příklad. 842 minus 350 rozděluji na stovky a desítky a postupně odčítám. Takže jak to bylo? 842 minus 300 542 minus 50, 492. Další příklad. 842 minus 359. Rozdělíme na stovky, desítky, jednotky a postupně odčítáme. Tak jak si to pamatujete? 842 minus 300, 542 minus 50. 492, minus 9, 483. Tak, ještě na jedných příkladech si to zkusíme. 765 minus 500, pouze minus stovky, 265. Jdeme dál. 765 minus 570, čili nejdřív stovky minus 500, potom desítky minus 70. 765 minus 500, 265 minus 70, 195. No a nyní ten nejtěžší příklad. 765 minus 576, takže najdeme na číselné ose a rozdělíme na desítky, na stovky desítky jednotky a postupně budeme odčítat. Tak, některé dílčí příklady už jsme počítali, to si budete pamatovat. 765 minus 500, 265 v minulém příkladu, minus 70, no, 195. A teď to zkuste v hlavě. 195 minus 6 rovná se 189. Je to tak? 189. Výborně, no a tohle bychom mohli ověřit na penězích. 765. 765. Tak, a my máme očítat 576. No jo, jak já můžu ubrat 6 jednotek, když jich mám tady jenom 5? Jak já můžu ubrat. 7 když, když jich, tady mám jenom šest. Budu muset měnit. Takže co rozměním? Rozměním 100 korunů na 10 koruny, 10 10 korun a rozměním 10 korunů na 10 korun. No a teď už to půjde. Teď už postupně odečtu 576 minus 500 minus 70 6. No, a co mi zbylo? 189. Výborně. Takže důkaz provedený na penězích. No, a co my teď? Vrátíme se zpátky, podíváme se na cvičení 2. Vypočítejte. Tak jdeme počítat. 615 minus 300. Očítáme stovky, takže 300. 615, tak to tady máme v tom sloupečku stále stejné, minus 350. Takže nejdříve minus stovky, tak to tady už máme 315, minus 50, takže 315 minus 50 rovná se 265. No a teďka. 615 minus 359. Když bych odečetl nejdřív stovky, 315, desítky, 265, ještě odečtu jednotky. Mínus 9 rovná se 256. Tak a pustíme se do toho. 834 minus 276. Tak, 834, 834 a teďka jsme to vždycky rozdělili na stovky. Mínus 200

No a minus 6, takže to je 658. Tak. 941 minus 765. 941 minus stovky 700. Desítky 60, jednotky 5. No a teď to zkusíme bez těch dílčích výsledků. Necháme to jenom v hlavě. 941, minus 700, 241, 241, minus 60, 241, minus 60, 40, 181 181, 181 bez 5, bez 1, bez 4, 176. Tak a teď si to ještě stížím, kdy to bude dělat jenom takhle téma vlnkama. 613 minus 347. 613 minus 300. 313. 313. 313 minus 40. Bez 20, bez 30. 200, jo, 273, 273 minus 7. 273 minus 7, 266. Jo. Tak, a teď vy, no to není žádná legrace, tak jdem na to. 732 minus 687. Budu dělat obloučky a budu psát zatím dílčí výsledky. 732 minus 600 rovná se. 132 minus 80. Minus 80 rovná se 52 hmm. a minus 5 47. Tak, bez zapisování dílčích výsledků. Zkuste to držet v hlavě. 324 minus 267. 324 minus 200 rovná se 124, 124 minus 60. Rovná se 64 minus 7. 57. No a teď už to nechám úplně na vás jenom budu dělat obloučky. 847 minus 459. 847 minus. Rovná se 388. Tak, kontrola. Kontrola. Ano, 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 ano. Výborně, jsou tady ještě další příklady na procvičení. Pamětné odčítání trojciferních čísel, to je opravdu náročné, takže jestli to zvládáte, jsem velice rád. No a jestli ne, no, tak to třeba bude pomaleji, anebo to dokážete jiným způsobem, třeba písemným odčítáním.